sebou v hospodě o tom, kdo to umí zaspívat líp anglicky a kdo už. Dneska tedy od 19 hodin páteční plán. Určitě poslouchejte. Za chvilku opejkačka Elise Kupra. Teď jsou tady Jetalutal se skladbou nikoli heavy metal, ale heavy hosts. Dvě hodiny tady čekáš a pak tě pustí, vole, odstavným pruhem. Polák, vole. Polákovi tady zdechla stará jebka a kvůli tomu se tady stojí, vole. Tady zdechli dva kamiony, kámo, a dva Poláci. To je moc. Dvěma Polákům tady vyplivl kamion. To je paráda. No nemohli hned nás to nechat tady obět, to tady musíme kvůli tomu stát dvě hodiny. To chceš. Tak jako já jezdím taky zpátky jako po prázdnu tady, jako v čem by mi to mělo vadit? Také 101,6 FM pro dálnici D1. A jinak by právě ti na Australani neměli vůbec šanci se udržet na té země kvůli a padali by dolů. Ale jsme si trošku zabékali, protože je pátek a dneska tam ti nevím, je
to vašim pozvánkám a zábavy, na koncerty, na festivaly, protože přeci jenom při pátku a při sobotě je toho víc, i když jsou prázdniny, tak aby jsme si trošku mohli zaspívat, a to velice jednoduchou skladbu, sice v podstatě jenom nápěv, to ani ten referent nemá žádný text, tak od toho je tady jedna přímo se na to hodící skladba od Kozio Pavla.